Zdarec, já vás vítám u dalšího dílu Worm.io. A jdeme rovnou na to, nebudeme se zdržovat. Hrajeme ji čím víc toho sníme, tím budeme větší. No a uvidíme, jak se nám dneska bude dařit. Tady máme Toxic. To je ta poslední, co byste s ní chtěli. A že? Tenhle velký tomu ho určitě nemá radost. Nevěřím, že by měl radost. Každopádně měl rush. Takže ujel. Ale to vůbec nevadí. No a my už máme nějaký 3000 necelý, a ještě ne, teda na chviličku. Tak, máme 3000, no a kam zmizel ten velký, no, by mě zajímalo. Tady určitě musel projet, ale tady už neprojel, tady máme rush. Tak si ho máme my, než někdo jiný. Freeze nechcem, ten nepotřebujem. To bychom si ten rush zrušili. No a rush nám skončil, takže zatím pojídáme úspěšně tady cukrovinky nebo jídlo. Jo, protože tady je dýně, santa, sedíčko, lízátko, stromeček a různý. A pozor, tady je taková větší. Zrychlil teda. No. Tady je druhý větší. Se do sebe nepustili, mi tak přijde. Spíš to jakoby vzdávaj. Tak. Co nám kámoš poví? Tady si teda sníme to, co jsme si tady nadrobili. No ale už tady kámoš nepoví nic, takže povíme my. A takhle jsme museli zabrat rychlostí. Tady ho někdo teda vyšakoval z těch větších, evidentně. Bylo jich tady nejspíš víc, takže takhle. No. Tohle si sníme. Tam už nám to pojídá. Řekl bych jako návnadu, ale my tam nejsme, takže to je špatné. No a máme 20 tisíc. Na začátku to nevypadalo úplně. Na nějaký velký postup, protože housenky nebyly, ale teď by to mohlo vypadat dobře. Tady. Tak, tu jsme dostali, ani nevím jak, to jsem spíš myslel, že už jsem mrtvej. Takže jdeme tady potom zbytku, jestli nám tady někdo něco nechal. No, tento do nás dobrovolně poslal. Takže, jak to tady situace vypadá? Máme tady nějaký 2-3 velké housenky. Zhruba stejně velký jak my, kolem 40-50 tisíc, takže nějakých 20-30 tisíc by z nich mohlo být. Ale bude to spíš bojík tady s něma. Tak, tohle bychom měli. Ten ani nebyl tak těžký.
Tak, to by byl jeden. Tady je druhý. Tak. Ten se taky nechal sníst. Tomuhle uděláme kličku. Dojíme to, co tady zbylo. Tady je ten třetí, větší. On jde tamhle. No. Tady někoho asi chytnul. Z těch větších. Takže to si sníme. A pozor. Dobré. To nám vyšlo. Pozor, tam nechceš, tak, výborně. No a jdeme po tým Američanovi, který už to teda vzal. No a ten Duffy ho dostal, takže nemá z nás radost, chce nás dostat, ale akorát si uškodil sám sobě. Takže jedeme dál a máme 118, 120 tisíc. No a nějakou větší žížala, nějaká větší žížala by tady nebyla, třeba tenhle. 100% free, tak 100% free už není free. Tady je 1 tisíc, 2 tisíce, to je 3 tisíce a 1000, 4 tisíce. K tomu tady tenhle ten to a máme 135 necelých, pardon, ještě ne. To teď máme 135, no a jsme top 10 zatím. Jo, jsme v top 10, už ne. Už jsme vypadli. Ale už se blížíme k top 10, takže je to dobré. Každopádně nám teď určitě ujedou, protože tady nemáme žádnou větší housenku. Tamhle máme rush, to už někdo snědl. Takže nemá smysl tam nějakým způsobem angažovat, tady jsme mu to snědli, to budu mít určitě radost velkou. Tenhle ten je větší, to už bysme mohli. A nemusíme nic, můžeme ho jenom takhle hezky zkusit sníst co nejvíc. Ten má určitě radost, tady ten. Jako ostatně všichni. Když jim provedem tohle, že oni se za ním honějí Bůh ví dlouho, stojí je to Bůh ví kolik kilo, pak přijede takováhle housenka a ví jim je, takže to určitě nepotěší, jinak jsme devátý, máme 179 tisíc, skoro 180, už máme 180, a jdeme si pro další, tady nálož, máme 185, pět téměř, ten teda nevím, co bude dělat, kámoš. No. My se tady teda otočíme, protože tam zase někdo opět se snažil se do nás pustit. A je to tamhle ten, a nebylo to docela malý. Takže to stalo za to se vrátit, je to 195. Tady teda nejsou žádný... Není žádné jídlo, které tady, tady bylo, na jídlo. Ten se nás teda snaží dostat. Nevím teda, proč ten modrej. Každopádně to nechtěl za boha vzdát. A tady ten to taky nechce vzdát, tak nevím proč. Tamhle je nějaká větší housenka, takže se zkusíme vydat tam. Ano, správná úvaha. Máme 200, vydáváme se tady bokem, prožijeme to, uvidíme, co se tady stane. Tak, tamhle ti se asi poperou, my to ovšem asi tady budeme muset to nějakým způsobem dořešit, ať nás tady ne to. Tenhle se, jak se říká, téměř asistovaně nějakým způsobem tady vydal do nás. Radši uhnem. No, ale my sice tady... On zahnul taky, což nechápu proč. Pozor.
Tak, teď už musel uhnout. Už byl okolo 8 minut cen. No a my bychom chtěli tamhle nahoru. Tam se odehrávají souboje, u kterých my máme být a nejsme. Protože ty jsou plný jídla. Místo toho se flákáme tady níž. A koukáme na to, jak nám to tady vyjdají, jo. Což je docela škoda. Takže toho se musíme účastnit. Takhle hezky. Ano, tebe jsme krásně naštvali. Jsi tady jeden druhej. Tak. Dej mi pozor, ať nám tady ne to. Tak. Škoda, že jsme ho nechytli. By to byla krásná pastička. Tak. A nahoru, nahoru, tak. On je dokonce modrej. Ale ne, takhle ne, kámo. Takhle určitě ne, takhle se to nehraje. To my víme. Tak, to by bylo 263, 4. Big Worm se jmenuje tady ten. No teda mi moc big nepřijedeš, teda kámo. ...473 uživatelů dokonce. Takže... Pozor. Jak moc se přiblížil. Až se mi to nelíbilo. Tak, tady si to sníme. Tohle ani nechceme. To freeze. Tohle určitě nechceme, ten toxic. Kdybychom museli ten freeze sníst, tak to sníme, no. Nic jiného by nám nezbylo. Jsme pátý. 272 tisíc. Už máme 273. No a pokud se vám video líbí, dejte like, odběr, případně napište do komentářů. Ano. Čemu to říkám na konci videa, tak teď vám to řeknu teďka, doufám, že to nebude konec videa. No a to je nějaká chorvatská, srbská, slovinská, nějaká vlajka, nevím. Nechci urazit tyhle ty státy, ale... Já jsem tady dýňová vlajka, takže jsem vlastně neznalá. Tady je housenka, která to nepozná, z který je to země. Česká tady není, takže bohužel. Je tady teda filipínská, ale... Filipínská není česká, takže... Bohužel, jak říkám, jeden mrtvý. Uhni, tak. On si to vzal, no, nakonec, teda. Tak druhý, nechal se nachytnat, nakonec. Na švestkách, no a to si teda dojíme. A tady máme další větší, konečně po delší době, takže máme 300, necelých, 295. No a jdeme bojovat do dalších, dejme tomu 15 000 kilo, no. Tady s tímhle. Tak nendeme, tady máme zadarmo kila. Tak nepotřebujeme o to bojovat, když to máme zadarmo. Tak a jdeme nahoru. Čau čau. No, tak už to bývá, no.
Nezaujala tě moje velikost? Nezaujalo? No to byl ten malej, který umřel samozřejmě. Já si jemně doufal, že to byl ten větší. Tak ne. Tak nebyl. Tenhle ten se taky jmenuje Kill Me. Krásně. No, ale vybral to. Na tuhle stranu. Tak. To je ten Kill Me, ne? No, no jasně. A my ho ani nesníme, protože nám to tady vidí tady ten malý, je? No. Ten je další, co nám to vidí. Takže to jsme úplně propásli tady dole. Tak. No, oba. 335, 337, 340, 344. 345 tisíc kilogramů, jsme čtvrtý, pátý, pardon, pátý, tady nekecám, šestý, no, šestý, to se dalo čekat, tady nějaký větší, tak pojď, nejdeš po nás, nejde. Jak se tady otočíme, vezmeme to nahoru. Takhle hezky, pozor. Tak. Tohle zvládnem. Tohle taky zvládnem, tak. Zbytek je na druhé straně, tady mezi nimi asi už, jo, zvládnem ještě projet, dobré. No, ale ten nás dostal 354 tisíc. Dáme teda další život. Tak uvidíme, jak dlouho vydržíme na ten druhý život. Tak, tady máme Invisible, tady máme Bigfoot, tamhle je Bigfoot, tady je Bigfoot. No a máme 364, 360. 5000 kilogramů. Tady je nějaká větší housenka, tak se na ní podíváme. Jestli by se nechtěla přidat k naší velikosti. No, moc se o to nesnaží, naopak se snaží, aby jsme se přidali migy velikosti. Tak uvidíme. Tady máme další, ještě jednu. Ono by nebylo vůbec marný, kdybychom se nedostali mezi ně. Ale takhle, tohle by šlo. Tohle si sníme. To se nám vyplatí. No a máme hned 370 a jdeme hned po ní dál. Tamhle je samozřejmě toxík. Tak, tady si to trošičku nemusíme ani zrychlovat už. Tak, a jenom jemně, opatrně u tady takhle sníme. 386, no. Tady je taky, ale honem dolů. Takhle do cesty, to by mohlo být. Uvidíme, kolik toho sní tady ten zelený. Doufejme, že moc ne. Tak, a tady tenhle. No, ale my máme 400 tisíc. Takže pryč odsaď.
Protože tady to vypadá, že se do nás pustěj. Že to vypadá, že jsme jejich zákusek. Což mi určitě by nechcem. Ale z boje rozhodně neutečem. Tak. Viděli jsme tady ještě další jednu, dvě housenky, které by i stály za to sníst, že? Takže hrajeme, čím víc toho sníš, tím si větší. Tudíž jako vůbec nepochybujeme o tom a bojujeme. Tady s těma červíkama. Tak. Tam se asi pod něj nedostaneme, no. Ten nám to moc neulehčuje, ten zelený. Takže tady zkusíme toho. Hle toho, dobré. To nějak nevyřešil. No a máme 425 tisíc kilo, dokonce 6. No a jdeme se podívat teda na to, ne, ještě si sníme tohle, když se nám teda vzal. A on nám jede nahoru, takže to je úplně bomba. Nejspíš snědl toxík. Ano, snědl toxík, takže nic moc. Žádná dobrá zpráva. Velikostně se nám nezvětšuje, tak, ale my máme raš, jo. A rašem, nevíme, jak je daleko zeď, ale zkusíme ho dohnat. Tak, to by mohlo být. On to nečeká. Rozhodně to nemohl čekat od nás, že my pojedeme takhle sebevražednou misi rychlou. Tenhle ten to taky asi moc nečeká. Ale to jsem si kybloval já, takže 468 tisíc, jo. 468 tisíc, takže děkuju za pozornost. A ještě jednou, pokud se vám video líbilo, dejte odběr, případně like, nebo napište komentář. Zdarec!